Stejně tak jako v loňském školním roce, i v tom letošním vám budeme přinášet pořad po škole. Hned v prvním díle letošního školního roku se podíváme na skupinu historického šermu Discordia. Já vítám u mikrofonu pana Votavu, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Tak mi povězte, pro jak staré děti je váš kroužek určen? No, dá se říct, že školní děti, ale to určitě ty šestiletý, sedmiletý by to chtěla, aby měli dozor rodiče tady s náma, aby se nebáli, aspoň ze začátku, a jinak prakticky až do nějakých 17, 18 let. Protože pak přechází už do té skupiny celkově. Mohou se děti přihlásit pouze teďka v září nebo v průběhu celého školního roku? Můžou se přihlásit v průběhu školního roku, ale to je škoda nezačít hned v září. Je to určitě lepší, když začnou hned od malička. No a ty malí děti, tak ty se minimálně naučí aspoň padat. Když už nic jiného než šermovat, tak aspoň padat. A přihlásit se mohou jakou formou? No, na domě dětí a mládeže tady v Chorově. Co potřebují děti sebou za vybavení? Suchý převlečení, protože tady odsaď odchází spocený, takže aby se naučili už na zimu, že se musí převlíct, a boty. Nic víc ze začátku nepotřebuje. Věnujete se historickému šermu, což znamená, že nebudete určitě trénovat pouze tady v tělocvičně. Závody se asi nedějí, ale určitě vás čeká v průběhu školního roku spoustu vystoupení. Jak je to potom s těmi kostýmy? Kostýmy ze začátku mají od nás půjčený, no a pak si nechávají šít, když tady zůstanou díl, ale jinak vlastně my jsme vybaveni zhruba pro 30-40 účinkujících, takže kostýmy i zbraně dostávají od nás. Po jak dlouhé době těch tréninků plus minus se mohou děti někde pochlubit na nějakém vystoupení svými dovednostmi? No, oni se pochlubit můžou už takový tý běžný, dá se říct, padáním a takovou secvičenou rvačkou nebo s čímkoliv, tak si myslím už po půl roce, ale co se týče šermu, tak určitě to chce, aby minimálně jeden rok chodili a trénovali jenom nohy, pak se k tomu přidává postupně ruka. Když se řekne šerm, všichni si určitě představí rytíře, tedy hlavně muže. Já jsem si všimla, že u vás tady na tréninku jsou i dívky. Mají nějaké výjimky, výhody, nebo mají stejný trénink a potom i v tom boji, v tom vystoupení mají stejné podmínky jako kluci? No, vzhledem k tomu, že ten šerm, ty zbraně a všechno je úplně stejný, tak žádný výhody nemají ty holky. Mají ani při tom tréninku? Ne, mají úplně stejné podmínky jako ty kluci. A někdy jsou ty holky lepší jak ty kluci. Máte jenom ty dvě děvčata, nebo jich máte? Ne, dohromady teď jsou to čtyři děvčata, ale ty dvě tady zrovna dneska nejsou a jedna je v Brně, protože už nám odchází na vysokou školu. Dobře, tak já moc krát děkuji za představení, myslím si, že zajímavého kroužku, a přeji mnoho úspěchů a hlavně málo zranění. No, děkuju.